Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude zase trošku jináčí než všechny ostatní. Hej, teďka poslední dobou vydávám trošku jináčí videa než hlavně hry ze streamu. Každopádně, dneska, už jste zbyli nás mohli všimnout, to bude moje edit mapa. Nedávno jsem tvořil svoji vlastní edit mapu a chtěl jsem vám ji ukázat, hej. Takže tak, každopádně, chtěl jsem ještě než se na ní půjdem podívat, tak vám chci říct, že dneska od 4 do 7 budu streamovat World Cup a pak asi kolem 9 zapnu stream na event. Takže tak, budu rád, když přijdete, samozřejmě se hoďte follow na Twitch, to je v popisku. To je v popisku videa, tak jsem vám chtěl říct, že jelikož jsme teď na Twitch partner, na YouTube už streamy nebudou. Takže tak, takže tam určitě hoďte follow. Každopádně, jak se připojit hlavně na tu moji mapu nejdřív? Já teda půjdu na můj blog, ukážem si jim tam a vy jak se na ní připojíte, jednoduchý, v popisku máte kód. Co uděláte je, že půjdete do Creative k nějakému random portálu, podržíte Ečko, sem zadáte ten kód, který skopírujete si a dáte ho sem, ten kód, který je v popisku videa a vyjede vám to jednoduše tady tuhle moji mapu. Takže tak, takže jdeme se na ní rovnou podívat, já vám ji ukážu v Creativeu, nejdřív si ji prolítneme, projdeme a pak po případě ji zkusím aj proeditovat. Takže tak, takže spavnete se do takovýhle fialový místnosti, hej, je tady spawner. A je tady samozřejmě, že to je moje první edit mapa, takže doufám, že si užijete. Můj support creator code, můžete samozřejmě použít. A tady budete mít, tady máte vlastně na výběr ze zbraní, hej, co doporučuji, si vzít jedno AR-ko a brokovnici. Takže můžete si buď vzít M-ku, AK-čko, Skara, nebo tlumenýho Skara, hej. Takže, potom úplně jednoduchý, tohle si vůbec nevšímáte. Pokud chcete hrát na čas, tak jenom skočíte na launchpad a budete editovat. Začátek je vlastně úplně klasika, hej, je to prostě edit, edit, dolů, zeď, prostě úplně to klasický, co je skoro na každý edit mapě, tak je tady, hej, nechal jsem se inspirovat hodně mapama, hej, nechal jsem se inspirovat Mongralo, Slepýho, prostě vlastně s všema mapama, co jsem hrál, takže to je vždycky od něčeho trochu, takže budete tady mít nějakých 5-6 editů, 4 dokonce. Takže jakmile to proeditujete, tak vlastně vlezete tady a tady už je klasický, že si editnete takhle tu rampu a takhle vlastně uděláte tohle a takhle to jedete až nahoru. Máte tady vlastně pár pater. Poté, jak se dostanete sem nahoru, tak vlastně tady vyježete tu první zbraň, to bude brokovnice, vždycky si editnete nějak zeď a střelíte, tady je vlastně bot, hej, nebojte, není to žádný overpowered bot s RPGčkem, obyčejný bot s pistolkou, takže to vždycky editnete a vždycky ho jenom zabijete, hej, tady pak je zeď, schody, zeď a yes. Takže tohle by bylo tohle, to je taková ta první aimová část, jestli bych to tak aimová část, tak můžu říct. Pak to je samozřejmě edit dolů, takže se proeditujete, hej, není to žádný extrém a zároveň to není ani nic krátkýho. Poté už je tady obskakování obyčejný, hej, takže vždycky obskočíte, dáte plošinu, schody. Takže tak, pak zase hop hop, teďka na levou stranu, bang, bang. Pak se dostajete sem nahoru, kde vlastně je dobrý mít předitou brokovnici a tady pod každou tou pyramidou a plošinou je vlastně jeden bod, hej, takže zase vždycky si to takhle editnete a vystřelíte na něj. Takže tady to máte čtyřikrát, tady jsou trošku ty boti overpowered, hej, mají brokovnici a většina strefí, hej, takže je to fakt jakože pokusíte se dostat co nejméně hitů, každopádně nebojte se, hej, tady byste ještě neměli umřít, pokud se umíte trefit, takže tak. Každopádně další část je tady, editnete si dvě zdi a pak jsou tady devadesátky, hej, devadesátky můžete dělat i na pravou, i na levou stranu, nevím kolik devadesátek to vyjde, myslím, že 5 nebo 6, takže jednoduše můžete dělat jakýkoliv devadesátky, jakoukoliv stranu, a takže uděláte devadesátky, potom co uděláte všechny devadesátky, tak se dostaneme sem nahoru a tady je trošku už delší teďka edit dolů, takže tady se editujete dolů, jak říkám, tohle je jeden z těch delších editů, takže tak. Poté tu máme obyčejný rampuš, takhle schody, plošina a zeď, takže tady uděláte rampuš. To se dostajete sem nahoru a tady je část, tady jsem udělal část, která je podle mě dost užitečná, protože pomocí tohle bylo na jedné z těch prvních editmal, co jsem hrál a díky tomu si myslím, že se mě dost zlepšil můj aim s AR-kem, takže tady samozřejmě teď už podle toho, co jste si vzali, si Skara,
M-ku nebo AK-čko, tak jednou vše můžete třeba takhle postavit pyramidu, můžete na ní stoupnout a jednoduše s AR-kem vystřídíte všechny ty čtverce, trojúhelníky. Pěkně. Prostě všechny to, všechno to zničíte, hej, jednoduchý. Tak, co tu máme dál, tak je vlastně takovýhle editování dolů, hej, že vždycky editnete schody, platformu a tam vždycky bude bod. Vždycky tam bude nějaký bod, hej. Takže tak. Tady zase needitujete, hej. Tady nic není, takže si editnete dolů. Dáte jedničku botovi, zase dolů, střelíte bota, zase dolů, střelíte ho. Pak je tady další edit dolů, ale tohle už není zase tak moc dlouhý, hej. Myslím, že je takový ten průměr. Takže tak, můžeme se na to podívat zvenku. Ne, takhle. Není to nejdelší, ale podle mě nejkratší, to jinak. Jestli chcete teda vidět celou tu edit mapu, a, tak vypadá nějak takhle. Tohle je ta celá edit mapa, hej. Trvalo mě to, myslím, že nějaký hoďku. Dvě hoďky mě nějak trvalo postavit tu mapu. Takže tak, jak říkám, chtěl jsem postavit mapu. To, do téhle mapy jsem dal hlavně věci, které podle mě jsou důležitý a myslím si, že je využijete v normálních hrách. Možná samozřejmě jsem na něco zapomněl, hej. Pokud můžete třeba napsat do komentářů, co si myslíte, že byste sem chtěli přidat ještě. Po případě to můžu přidat, hej. Každopádně, tady jak se zeditujete dolů, tak tady půjdete. Tady je klasika, si myslím, že je celkem dost užitečný, hej. Prostě takhle plošinu a pyramidu vždycky editnete, myslím, že 3 nebo 4 za sebou, 4. A pak vlastně můžete, tady vezmete checkpoint, hej, protože jestli budete od nějakých těch botů nahitovaní, nikde jinde není checkpoint, hej, checkpoint je jenom tady. Protože si myslím, že ty části s těma botama předtím nejsou zas tak hard, že vás měli zabít. Každopádně, teď si vezmete checkpoint, kdybyste tady náhodou umřeli. A tady se vlastně, co uděláte, je úplně jednoduchý a to, že takhle prostě budete tunelovat, hej. Takhle budete jednoduše tunelovat, hej. Tohle je podle mě dobrý practice na scrimy a na turnaje. Tady jsou vždycky, tady je vždycky bot, který má M-ku, myslím, že a jo. Máš vždycky M-ku a spamuje vás. A jak říkám, kdybyste umřeli, tak je to v pohodě, věci vám zůstanou a respavnete se jednoduše tady a půjdete to znova. Takže tak, nemyslím si, že to je nějak extra těžký tady tahle část. Tak, dál tu máme jednoduchý prostě vždycky třeba, když jsem nevěděl, co tam dá nebo něco, tak tam jsou prostě různý zdi jenom na procvičení editu, hej, takže si buď to můžete editno normálně, tady můžete zkoušet různé věci. Takže tak. Každopádně, pak se dostáváme sem. Kde vlastně, já tady dělám to, že si vždycky dám takhle pyramidu a pak vlastně takhle editnete si úplně jednou, že si editnete vždycky. Můžete si položit samozřejmě pyramidu sem a sem, to je na vás a vždycky půjdete k té poslední, takhle si ji editnete, otočíte se a běžíte dál, hej, takže vždycky prostě hop, hop a běžíte dál. Takže tohle by bylo tohle, to si myslím, že taky využijete. A pak se dostáváme skoro k poslední části, hej, a to je vlastně úplně klasický ten výtah, takže jenom skočíte, tady se nedají plisovat zdi, takže tady někde plisne schody a prostě půjdete jednoduše takhle dolů. Hej, zase, myslím si, že je věc, kterou určitě využijete. Pak je tu krátký edit dolů, dostajete sem a tady už vlastně přichází poslední část mapy a poslední část je vlastně vždycky, musím to ukázat, vlastně vždycky zeď, schody a takhle jedete. Si myslím, že je taky dost užitečný edit. Takže tak a potom, co uděláte všechno tohle, tak to ještě naposledy. Budou pár tady těchto editů. A pak už se jenom zeditujete dolů, zase žádný extrém. Tady dost editů dolů, ale myslím si, že ty edity dolů jsou dobrý na procvičování a zároveň tady nejsou žádný úplně overpowered edity, že byste museli editovat úplně z maximální výšky až úplně dolů. Hej, je tam jeden hodně velký edit, jinak ty edity jsou fakt krátký. A pak už spadnete jenom tady na ten timer. A to je všechno. To je vlastně celá edit mapa, hej. Takže tak, samozřejmě je to moje první edit mapa. Pokud máte nějaký nápad, co zlepšit, tak určitě si to můžete tam napsat do komentářů. Tady kód budete mít teda v popisku. A ještě jednou vám ukážu, jak si joinout, hej, to fakt úplně jednoduchý. Půjdete prostě do kreativu, skopírujete si kód, co je v popisku, půjdete tady k nějakému portálu, podržíte Ečko, sem zadáte ten kód a vyjede vám to moji mapu. Takže tak, každopádně, to bylo ode mě úplně všechno z tohle videa. Doufám, že se moje edit mapa bude
líbit, jak říkáme, to moje první edit mapa. Pokud budete mít nějaký nápad, co zlepšit, tak určitě budu moc rád, že napíšete do komentářů. Tohle bude pro tohle video úplně všechno. Jak jsem říkal na začátku, dneska v 6 hodin, neposlouchejte mě, ve 4 budu začnout streamovat workam na Twitchi, který máte v popisku videa. Budu určitě moc rád, když přijdete. Taky budu moc rád, když použijete můj support creator code v shopu, přijáte odběr, pokud ještě nemáte tady na YouTube. A to ode mě bude fakt úplně všechno, takže děkuju vám moc, že jste to dokoukali a sem. A zatím čau.